přijměte prosím naše pozvání do doby dávného, do doby krásného stylu, kdy ženy byly opravdu dávány a muži skutečně i džentlmeny. Do doby, kdy sice neexistovaly mobilní telefony, ale jeden druhému se často byli tam nějak blíž. A představme si, jak to asi vypadalo panu Michalu, zado, naši prababiče a pradědečku. Byly stejně nákladné jako fantastické a není proto divu,
dát řek. Mluvu polednou, že jsou příležitosti, na kterých se bez klobouku neobejdeme ani dnes. Například svatby. Klobouk si určitě neopomeňte ani na křtění. Vítám v občánku, či jakoukoliv jinou příležitost do kostela. Ale hlavně, především na rostě. Cítě potom jako skvělý dobrý na vám tak se posunul.
vytvořila takzvaná jejířová hudba, kterou dámy mohly více naznačit svému nápadu kovic. Například, přirozením složeného jejíře na ústa dávali najednou svou touhu po políbení. Potom je složený jejíř položený na levé ruce, znamenalo to, že by si rádi zatančili. Zatímco v případě jejíře položeného na ruce pravé, bylo předem jasné, že o tanec zájem nemají. Rychlé zavírání a otevírání jejíře značilo nervozitu oné dámy. Thank you.